Takže ahoj, vítejte na mém novém Let's Play kanálu. Teď si určitě říkáte, pane bože, delší Let's Play. No, máte pravdu, Let's Playů je na YouTube vážně dost. Já to vím, ale je mi to jedno. Chci si to prostě zkusit a navíc moje videa budou trochu jinačí, protože jsem úplná lama. Takže uvidíte dost failů. Na druhou stranu, jak neumím hrát, tak si hledám různý kličky, které vám ukážu, a to hlavně v Mafii. Ano, jak můžete vidět, začnu právě s Mafií, protože to je klasika a navíc je dost zábavná. Kdybyste mi chtěli náhodou něco napsat, tak buď přímo na YouTube, a nebo na clive@seznam.cz, psáno s jedničkou místo L. Pravý jméno vám neřeknu, ale myslím, že by to nebyl problém si ho zjistit. Jinak můžete mi říkat Clive, to mám ze hry Dirt 2, ale je mi jasný, že mi stejně budete říkat spíš Lamo, takže je to na vás. No, to je asi všechno zatím, takže se mějte a zanedlouho se objeví první video s Mafií. Začnu tutoriálem, protože ten ostatní často vynechávají a přitom je celkem fajn. Tak čau.